jo, výprava na vilu jdem. Do prdele. Čím ten Do prdele na ten, ne? Jasně, zapíše. Babička šukala hrnek. Já, ta tvoje. Jo. Fuj, taky cítíte hovno. No, hrnek se pouští do... Tak jo. Do prdele. A najdeme nějaký No. Prostíku, tam jste bydleli. A nahoru. No, ty byli jdeme. Už to vidím. No, tak víc asi nás Wow. Hej, do ní se nedostaneme. Náš bývalý barák. No tak jdem, padejte na. Jo, to ti pomohu. Nemný. Ty vole. Kolik stojí pokuta? Hodně. A tak už vlastně drát. Tak bych tam dopočula jeden barák v Krasicích, tam je taky úplně opuštěný a jsou tam dveře, které vedou dovnitř. Jsme natáčeli film. Čus. Máte mi pokoj. Míša. Simo, ty jsi docelka. Čau, píč. Tak čau, ne? Čau, vy diliniu.